Podívejme se na vývoj neurální trubice v oblasti mozku. Tam vznikají tzv. Mozkové váčky. Zprvu jsou tři. Kraniálně je prosencefalon, druhý v pořadí je mesencefalon, třetí je rompencefalon a pak pokračuje nervová trubice zprvu bez vnějších známek segmentace. Čili máme stádium tří mozkových váčků. Směrem zde je tedy kraniální. Nebo rostrálně. Je to prosencefalon. Mesencefalon. A rompencefalon. Tyto váčky se dále dělí. Dalším stádiem je pak pět mozkových váčků. Z prosencefala vzniká telencefalon, koncový mozek, a diencefalon, mezimozek. Mezencefalon se dále nedělí, ale vzniká zde takovéto zakřivení. Rompencefalon se dále dělí na struktury, z nichž vznikne varulův most, mozeček, prodloužená mícha. A dále by pokračovala hřbetní mícha. Čili z prosencefala při tomto bočním pohledu bychom viděli vznikat telencefalon, a diencefalon. Tyto dva váčky vznikají tady z prosencefala. Mezencefalon zůstává nějak nedělený. Rompencefalon se dělí na dva útvary, takzvaný metencefalon. Z toho vzniká oblast pontu. A mozeček. Cerebellum. A druhým derivátem rompencefala je mielencefalon. Z něhož vzniká prodloužená mícha. Dále už bychom měli hřbetní míchu, medula spinalis. Toto je tedy stádium pěti mozkových váčků. Bez zajímavosti by nebyl ani dorzální pohled na tu samou situaci, a to proto, že nám ozřejmí, že telencefalon se začíná diferencovat na pravou a levou hemisféru. Pak máme diencefalon, z něhož vyrůstají laterálně optické výchlipky,
do základu oka a jde vlastně o budoucí optické nervy a sítnici. To jsou vlastně deriváty diencefala. Pak bychom měli mezencefalon a jeho stěnu s mezencefalickými strukturami a pak pod oblastí, pak oblast pontu a nad ním mozeček, která má takovýto rombický tvar, odtud ostatně i ten název rombencefalon, který se pak zpátky zužuje a pokračoval by jako z prodloužené míchy do hřbetní míchy. Takže teď si to kreslíme i s tutinami, jejichž proporce se ještě budou měnit, ale toto je dorzální pohled. A máme zde tedy telencefalon, uvnitř laterální komory, jakožto dutiny CNS. Tady je diencefalon, z něhož vyrůstá pravá a levá optická výchlipka. Budoucí nervus opticus. Tady optický váček. Z něhož vznikne sítnice. Máme zde třetí komoru. Nebo základ třetí mozkové komory. Pak je v oblasti mezencefala je, vzniká zúženina dutého systému, takzvaný akvedukt. Akveduktus mezencefalí. Máme zde čtvrtou komoru, která při dorzálním pohledu má rombický tvar. Tady prodlouženou míchu. A hřbetní míchu. Ještě přikreslím jednu strukturu, která se rovněž z neuroektodermu flipuje, a to právě na úrovni rombencefala, a to bude základ vnitřního ucha, zvaný otocista. Základ vnitřního ucha. Samotná nervová trubice má členění, které během dalšího vývoje zůstává v části trubice zachováno a v části se stírá různými morfogenetickými pohyby. Obecně ta neurální trubice, uvažme třeba ty trubicovité části, to jest oblongáta a mícha, by měly na řezu takovýto tvar. A chceme se ukázat, že dochází k nějaké regionalizaci budoucích funkcí. Dorzálně pravou a levou polovinu spojuje stropová ploténka. Tady by byl dorzální ektoderm. Tělní ektoderm. Ventrálně pak tou spojnicí je takzvaná spodinová ploténka.
Po stranách neurální trubice je neurální lišta. A v té dorzálnější části je takzvaná alární plotenka a v té ventrálnější části je bazální plotenka. Z alární plotenky se stává senzitivní a částečně i senzorická oblast. A v příslušných oblastech mozku je senzorická. A to somato senzitivní, například pátý hlavový nerv a viscerosenzitivní pátý, sedmý, devátý a desátý hlavový nerv. Zatímco z bazální plotenky bude motorická oblast, a tato motorická oblast obsahuje mediální i laterální somatomotorická jádra a pak visceromotorická jádra parasympatiku. Takže ještě tady uvedu. Mediální a laterální somatomotorická jádra a visceromotorická jádra parasympatiku, konkrétně 9., 10. hlavového nervu. A ještě třetího. Máme potom oblast somatosenzitivní. Ta sídlí nejdorzálněji. Oblast viscerosenzitivní. Ta sídlí stále ještě dorzálně, ale laterálněji. Oblast visceromotorickou a oblast somatomotorickou. Tyto dvě jsou motorické a tyto dvě jsou senzitivní. Ještě k neurální liště. U ní uvidíme, že se rozpadá a její části budou migrovat různými směry, ale to si převedeme na zvláštním schématu. U parasympatiku ještě doplním jádro 7. hlavového nervu, nucleus salivatorius superior.